Já připojím ještě tweet Jaroslava Tvrdíka, který napsal soupeři gratulace k výhře i k mistrovskému titulu. Nás čeká otevřené pojmenování chyb, pokora a tvrdá práce k návratu na vrchol. A to napsal tedy předseda představenstva Slávy, Jaroslav Tvrdík, mířím tamhle do opačného kouta a zeptám se, jestli po 13 kolech tohle není trošku nevhodný tweet i směrem k fanouškům, jako říct jim, už je to vlastně konec, balíme to. No jasně. Ne, ale kluci to tady říkají, jasně, mají pravdu, každý to tak nějak tuší, ale říkat se to nemá. Je to takový divný, prostě, je, co to tam říká už Bar, je konec? Hmm konec světa, nebo co. Teď je to fotbal pro Boha, má se bojovat až do posledního dechu. Hmm. Pavle. No, samozřejmě, že ještě není ani půlka ligy, vlastně je to jako s tenisem, když nějaký náš hráč vyhraje první zápas a oni říkají, že už bude hrát o finále a Bůh v druhém zápase jde. Takže ten náskok je samozřejmě obrovský, ta Plzeň hraje fantasticky, těch, těch zápasů v řadě, to je, to je neuvěřitelný skóre. Ale prostě pořád je ještě strašně moc času do toho hmm. do konce ligy. Takže stát se může kdykoliv cokoliv, ale mají to našlápnutý nádherně. A co se týče tady toho tweetu, to nechápu vůbec, protože Slavia se mi jako v poslední době strašně líbí. Jsem si jistý, že určitě za to může šilhavý, protože ten člověk má uh, šilhavý. Ano, Pro, protože ten člověk. To je trenér, má, to, je to trenér. Šilhavý, ano, trenér. Protože má neuvěřitelnou jako uh, pozitivní energii a myslím si, že se to na tom jako mužstvu odráží a že to je dobře. Hmm. Což třeba nemůžu říct o Spartě, Sorry Ondřej, protože tam no. si myslím, že, že ta atmosféra není dobrá a podle mě se to odráží i na těch výsledcích. Zatím jenom vzdychej, ke Spartě ano, se dostaneme. Ano, Ale ty si nakousl Jaroslava Šilhavého. Já musím říct, že my točíme v poledne. V pondělí, ale vysíláme v 8 večer. A tak nevíme, jestli Jaroslav Šilhavý v době vysílání je ještě trenérem Slávie. A mluvím tady o tom v té souvislosti, že ty ho tady vychvaluješ, ale hned po zápase jsme zaznamenali i od hráčů spoustu výtek. A třeba Josef Hušbauer vlastně se opřel do té situace, říkal, rotace hráčů nám absolutně nevyhovuje, Plzeň to hraje s 12 lidmi, hraje ligu i poháry a my důležité zápasy nehrajeme. A já to tvrdím stále v novinách, fejeton co fejeton, že ta rotace ubližuje hráčům, mm. Že prostě my jsme hráli v 11 v 12 s Duklou 10 let stejně a bylo to ideální. A teď se přetřásá, že jsou unavený, že, že jsou, Bůh co, to jsou mladí kluci, kteří rádi hrajou. A proto ta rotace dělá zlou krev, protože třeba Škoda nehraje zápas a má a hrajeneci. To jsou takový dva konkurenti, oba dva stejný hráči. Když nepostaví škodu, který bude dotčený, tak to pak, to pak, se odrazí i na trenéra. Já říkám, že ta rotace veliká je k neprospěchu mužstva. A teď si to není tím, že Jaroslav Šilhavý je v úzovkách správný chlap, strašně slušný člověk a aby se zavděčil všem, tak to prostě rotuje, ale třeba pro mě trošku nepochopitelné, Miroslav Stoch, nejlepší hráč zápasu s Villarealem, a nehrál zápas roku v Lize. A místo něj hrál Jaromír Zmrhal. To jsou zlatý starosti. U nás na Spartě rotujeme celý mužstvo. No, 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 no. To je teprve prvé rotace. To je jedenáct sem, jedenáct tam. Jo, no, nejsme, nejsme na to zvyklí jako, protože až i Slávy i Spartě oblížilo, že se nakupilo strašně moc hráčů a těch soutěží zase moc není, jo. Sparta už vůbec žádnou nehraje, vlastně ta hraje už jenom českou ligu. U vlastně, je to <laughs> v Slávě hraje V Slávě hraje vlastně tři soutěže, ale ten trenér to má strašně těžký, jo. Nemůžete se zavděčit každému. A když máte hotový hráče a výborný jakoby hráče, který přichází ze světa Uh, budete muset je asi postavit a je to hrozně složitý pro toho, že mají posadit postavit na, na lavičku. Ale pak máš hráče jako je Stoch, který ano. hraje ve čtvrtek fantastický zápas, přijde neděle, zápas o všechno, kdy se ještě Slávia může dotáhnout nebo prostě zmírnit ten náskok a Stoch je na lavici. A hraje Jaromír Zmlhal, proti kterému nic nemám, ale evidentně není v té svojí top formě. No, vy uh, to tady jako všichni tvrdíte jedním směrem, já zase mám rád tu oponentůru, takže jdu do toho. To je dobře. Hoši, vy hrajete na tom hřišti a sorry, držte hubu. Hmm. Jako vy jste pod... <laughs> no jasně. Vy jste tady pod jedným klubem, my jsme vás tady vzali, platíme vás a jako... Uh, proč jako... Ta, ještě to řešíme, že ty ty kluci nehráli měsíc, ale oni točí, jo. Jarda to myslí dobře, šilhavy. Uh, snaží se rozdělit ty, aby nebyli ani zranění, jo, vesmě se jim to vyhýbá. A prostě to, to, že jsme nezvládli, Plzeň jsme si nepři, nevypracovali šanci přece nějakou stoprocentní, nerozhodlo to, že tady točíme hráče. To je přece nesmysl. Jednou jsou fotbalista, který trénuje každý den, hraje zápas jednou za 14 dní, takže to není nějaký úplně, že bych nehrál ty zápasy. A určitě bych v tom neviděl chybu trenéra. Ba naopak, konkrétně tohle je asi nastavená politika ve Slavii, že ty hráče jsme nakoupili právě proto, že je chceme rotovali. točit. Hmm? Někde se to daří, někde se to nedaří. To, je to, tak. to tak je normální. Nechápu, proč někdo si stěžuje. A to, že si stěžují na Facebooku, na Twitteru, to je normální. O to vlastně to je, ty portály. Mě tam taky kritizují, že píšou jí blbě a... A, a nemají pravdu. A není to moje třídní učitelka z češtiny, která tam je. Jo? A každopádně říkám, že prostě tohle není správně. Já jsem zastáncem toho, že každý ten klub má nějakou politiku a buď to se jim daří. Na druhou stranu ta Plzeň hraje tak velmi dobře, že momentálně je potřeba si říct, hrajeme o druhý flek, oni si to tak vyhodnotili, už nehrajeme o titul. A jedni o, titul, o, o to druhý místo chcou udržet, což si myslím, že je slavě, a druzí o to chcou hrát, což nevíme, jestli se Ach, povede. Budeme hrát určitě. O dobře, gratuluju. A... <laughs> Ne, jenom chci to prostě zkrátit, máme 25 hráčů, zdravých, dobrých. Jednou hrajou v ligu, jednou ne. Souhlasím s tím, že jsou hráči, kteří odehráli ve čtvrtek top zápas, ale nevíme ve nic, jestli mě tady nepíchá, něco mě nebolí, nebo se na to necítím, ale ten trenér chce dát příležitost někomu druhému, protože nehrál ve čtvrtek. Na druhou stranu postěžoval si i Dany, Portugalec, který přišel jako velká hvězda. Musím říct za sebe, nevím, jestli je to váš názor taky, že když ve čtvrtek odešel ze hřiště, tak se ta hra Slávě rapidně zlepšila, protože se zrychlila, že on tam hodně chodil po hřišti a ne nebyl. Určitě ten zápas se mu nepovedl, ten čtvrteční, ten první zápas, Ono, ve Vyareálu. A Dany řekl, že je že zklamaný, že nehrál. A myslím si, že to jsou hráči Dany Altintop, kteří sem šli, že tady budou hrát. Altintop není ani na lavici, Dany nehraje zápas roku. to složité si to s nimi. Někdy se to jasný. nepodaří, někdy se nepodaří prostě nákup hráče, jo? jako je třeba Altintop, který bohužel paběrkuje, i když přišel jako velká hvězda. Uh, co se týče Danyho, začátek, začátek se mu vyšel, hrál velice dobře, zranil se, uh, samozřejmě má problémy se zraněním už delší dobu, nejenom tady, ale už i dříve. Uh, zase, jsi trenér, podíváš se, nehraje dobře, co chceš? Chceš mu dávat druhou šanci, když hraješ uh, zápas roku? Prostě dáš tam lepšího hráče a už Bayer byl zrovna třeba ten, který byl odpočatý a, hra, a měl hrát? Hmm. Láďo, myslíš si, že se z toho Jaroslav Šilhavý ještě může dostat? A teď říkám, je to hypotetická otázka, vysíláme v době, kdy třeba už není trenérem, anebo naopak je potvrzený ve funkci. Ale teď v poledne, v pondělí, může Jaroslav Šilhavý tuhle situaci svoji ustát? Tak máme tady strašáka trenéra jménem Trpišovský, který podle mě je mezi trenérama Teď jednička, to vidíte na práci e, v Liberci a všichni ho chtějí, i když Jardovi bych to nepřál, protože, jak si říkal, je to strašně slušný kluk, pravděpodobně i dobrý trenér, ale jestli na něj ta slávě a tyhle ty vztahy se nesypou nějak moc, pro, to má složitý. Momentálně to má složitý a ještě s tím výborem pan Tvrdík je dost e, rezolutní, takže tam je možný všechno, i když bych mu to nepřál. Mm.